hoří loutka, hoří les, hoří město, hoří les, hoří kočka, hoří pes, hoří včera, hoří dnes, hoří loutka, hoří les. Takže vážení diváci, vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to opět nacistický simulátor 2016, a.k.a. Little Inferno, a.k.a. Upal, co můžeš. Takže já vás tady zase vítám, tentokrát je to ve Full HD, takže to se bude hezčí. Uvidíme, jak to bude vypadat. A jinak musel jsem tak trošku přetočit jedno video, protože jsem zkoušel tam nahrávat Full HD ve 60 snímcích a tak trochu to nevyšlo. Jo, stává se občas, chybová se člověk učí, takže jsme tady znova, jsme tady zas a jdeme pokračovat. Tak. V dnešním díle budeme tady spalovat věci z tohohle balíčku plného přání. Totally Recall Toys, takže prostě totálně přejmenovaný hračky, takže Best Friend, Sublime Pills, což zní jako nějaký ty vole pilulky vyhodit si sám, nebo já nevím, jak bych to tak nazval. Tak, představíme si všechny dnešní aktéry tohohle videa. Poprvé tady máme pana Bývala, Herr Führer Býval. A Býval má docela dobrou dobrou stabilitu, jak se koukám, dobrý. Umím dělat takhle toto, šňůru. Kouká na moji myš, což se mi hodně líbí. A když mu takhle začnete pomaličku upalovat uši, tak se začne mít normálně, on začne s bublinky, jak kdyby vychlastal půlku toho jaru. Hashtag no product placement. Tak, super. Takže vlastně Býval takhle začne hořet. Pak mu upadne hlava. Klasický den v Osvětivi. Prostě SS. Tak, dobrý. Pak tady je taková hezká věc, což je větrák, který je původem asi z Číny, protože se točí tak strašně rychle, že začne dělat elektrický proud. Teda elektrický proud, že tam prostě vznikne třením takovej oheň, že to zhoří. Takže rozhodně bych nedoporučoval někomu koupit k Vánocům, asi by to nedopadlo dobře, byly by to asi poslední Vánoce. Tak, další pavouk, jsem ty potvoro. Tak, pak tady jsou žárovičky, který prostě prasknou, jako co s tím chcete dělat. Můžete takhle vzít, vyhodit, nebo s tím takhle brdnout o stěnu, což je taky docela dobrá věc. Samozřejmě to má i takovýhle hezký ty vnitřky, já fakt nevím mluvit, to je jedno, prostě to má hezký vnitřek, tak. Pak tady máme takovouhle nějakou, nevím co tady je, to vypadá nějaká, to bylo v době ledový, vačice. Nevím teda, proč vačice má v puse píšťalku. Asi jako bych chtěl, aby se mi zapálil, ale dělá hezký zvuky, když hoří. Já myslím, že už dohořela. Tak, super. Pak tady máme ještě králíčka, takový hezkýho zubatýho. Taký zubáč místní. To je vlastně takovej, který je hezký, no, takovej little feťák, protože vidíte ty zuby, ale má úplně všude. Můžete s tím dělat takový různý věci, jako že třeba na něho že takhle postavíte ho na zuby. Jako jo. A jemu to prostě nic nedělá, on je úplně blbej. Nebo to je jedno, ale můžete mu urvat uši, takže teďka vypadá jako skinhead, takže teďka v tuhle chvíli už ho nemůžeme upálit. A kecám, dělám si prdel. On vlastně sežere nějaký všecko. Je sám sebe. Tak děkuju. Takže to bychom měli jeho, teďka nějaký příběh. Oh shit. Really nigga. Did you know? The little inferno comes with free instruction video. To jsme už viděli minulý díle. Že ne, děkuji, nemáme zájem. Uvidíme se v pekle. Dobře, už nebudu zpívat. Tak. Jinak poslední video měl docela velký úspěch, takže díky moc, že jste se na něho koukli a že jste ho komentovali. Za tohle video bude mít stejný hezký ohlas. Já strašně překvapilo, že plno z vás přijalo Little Inferno fakt jako značením. Takový simulátor prostě koncentračního tábora a vy prostě ještě k tomu jste úplně nadšení z toho. Já jsem úplně nevěděl, co na to říct v těch komentářích. To byla prostě nejlepší hra na světě a jsem rád, že to točí. Jsi jedinej, kdo to točí. Prostě díky moc za podporu. Takový nacistický simulátor, proč se nezahrát, že jo?
Potřebuji stovku. Ale jo. Tak, máme tady pilulky lásky. Ze kterých začnou padat takové veliký potvory. Nevím, čemu bych to přirovnal, co to je, ale řekl, že to bude nějaká Viagra nebo něco, protože když to boukne, tak tam srdíčka, takže to bude Viagra. To je jasný. Pak tady mám medvěda, který je fajn, protože hoří. Hoř. Greenpeace by v tuhle chvíli na mě ty vole mohli podat trestní oznámení za to, že tady zabiju zvířátka, ale ne, ha, nemůžou, protože to jsou jenom hračky. Výborně. Jak tady tahle hra vůbec nenapadá k tomu, abyste pálili hračky v krbu. Pozor, neberte to blbě, jo? Pozor, tahle hra je prostě čistě simulátor něčeho, co byste neměli dělat. Tak, tohle je fajn věc, protože když uděláte toto, tak to začne chrlit takhle dolů. Můžete s toho udělat takhle takový plamenomet. OK, plamenomet to asi nebude dobré, když vám to bouchne v ruce, ale to dělá i průměrná pyrotechnika, takže nekupovat věci od Číňanů. Dobrý, dobrý, tak, ty si můžeme postavit teďka nějaký hrad třeba. Takhle uděláme šup. Uděláme bránu, že jo, to je asi jasný. Uděláme věž, počkej tu věž bych asi dal semka, takhle jako by se řeklo, a teďka ještě tam uděláme takhle toto. Tak, to máme hrad, a co můžete dělat s hradem? Dát do něho hada. Jako, teďka myšleno je to drak, jo, jako. Z toho, protože víte co, jako z normálního draka prostě vystříkne krev, tak z tohohle vystříknou ještě stříkačky. Hashtag feťák, feťák confirmed. Tak, dobrý, to jsme měli. Píšel do písek. I make you something, because you are my pretty good friend. Thank you, little bitch. Suck my dick. Tak, red. Detective. Myslím, že tě balí, hoši, já bych řekl, že tam mě chce, vole. Magnet, ty chceš magnet. Má to takový ten kundolap. Ten kundolap už je tam ale namontovaný. Takže kundolap je v ceně. Tak, samotné auto je kundolap. Tam máme tady fotášek. Cold Metal Heart Valkyr Doll. Ta Valkyr Doll, to je strašná kráva, ty. Tu bych upálil na místě. Vlastně počkej, mi může upálit. Možná bych řekl, že tohle je takový simulátor Palacha. Bych chtěl být trošku vlastenec a tohle bude takový, buď to je to osvětím simulátor, Palach simulátor, anebo ještě tohle Hus simulátor, to je taky možný. Řekněte si, co z toho se vám líbí víc. Já bych řekl, že Palach simulátor je asi nejlepší. Tak, tady vlastně můžete vidět dinosaura z rodu tripodů a tripodů s Full HD rozlišením, který chrlí oheň, což z biologického hlediska se není možný, protože by musel být spálený všecko vevnitř. A jelikož tenhle měl chlupy, tak by asi brzo chytnul. Ale dá se dobře použít jako něco k zatápění v krbu, takže je to dobrý pro hodně věcí. Tak, pak tady máme docela aktuální věc, což je Al-Qaida skřítek. To je takzvaný džihadista, a.k.a. Santův malý výbušný pomocníček, který je fajn, protože že jo, džihadisti nevěří na Santu a řekli si, že asi bude existovat, tak si zjeli na pol, že jo, a provedli pár útoků, při kterých umřel Santa Claus, bylo to ve zprávách, bylo to všude. A prostě ve zprávách jsou různý věci, třeba že se na 3D tiskárně dá vytisknout jaderná bomba. Ale tenhle vlastně je výjimečný v tom, že se prostě, že konvertoval kyslávu, což je super věc, protože jestli nechcete konvertovat kyslávu, tak to nemá smysl někoho odpalovat. A vlastně on je fajn, protože on vytiskne ve spoušť a on bouchne. Co víc si přát, že jo, prostě sen každého džihadisty. Tak, pak tady máme takovýhle hezkýho foťáka, který má divnou čočku, protože dokáže mířit do všech stran a mrká, což je trošku creepy, takže bych ho odpadl.
Bomb has been planted. Ty vole, máme fotku! LOL! To jsem já, jo, jinak na té fotce, by vás to zajímalo. Tak já ve skutečnosti vypadám. Mám ty velký oči, že jo, takhle ty velký oči a pak tam mám ty další oči a je se ten oheň, že jo, protože ono to hoří, tak ono to hořilo teda tady v těch místech, takže na té čočce to by nemohlo. Ale to je Photoshop, to je v pohodě. Hashtag 100% naturální, takže dobrý. No a pak tady takový srdíčko, který dokáže natáhnout všechen oheň. Takže vlastně ono to sice zhoří, ale začne zhoří tady ta. Je to fajn, že si můžete takhle hrát. No a pak to vlastně samo začne hořet, což je trošku paradox. Takže ono to vlastně nasává oheň ze sebe dovnitř a pak to dělá velkou bombu. Tak. What? Watch me, Dara. Watch me, babe. Oh, to je termometr. To je super, protože teďka dívejte, co to udělá, jo. Ono to takhle půjde. A potom to bouchne. To se smáli. A je fajn, že ona nám posílá věci, které jsou prostě exkluzivní, jako ona, já jsem v nějakým klubu, v Ubisoft klubu bude určitě. To bych možná i tomu věřil. Košíška má velké ošíška, košíška brzo bude hožet. Košíšku, chci košíšku upálit. Tak. Já to dám rychlej střih teďka, protože se potřebuji svrkat. A za chvíli budeme upalovat. Tak, zprovodil jsem satana ze svého nosu, takže je to dobrý. Jo, to se trošku rozpadlo, to se občas stává. Tak, takže fajn. No a nevím si představovat další věci. Tak máme tady operní děvu, jenž zpívá a dokáže zpívat opravdu dobře, takže... No, rybe sa solasi, no. Tak, asi když zapálíte rohy. Bože, ona hoří jako svíčka, že jo? Nevím, kdo to daboval, ty vole, tuhle hru. Vlastně je to fajn, že začal padat růže, že jo, který začnou hořet, protože růže jsou extrémně hořlavý. A stává se to, no, občas prostě, když... Víte co, jako na jevišti začne hořet vaše zpěvačka, prostě když jste jako, teďka tam jsem jako, když jste nějaký ředitel toho ústavu, teď je myšleno opery, tak začne vám tam hořet ženská, začne jenom zpívat a začnou padat kytky, tak víte, že asi trošku pruser. Nicméně v tu chvíli můžete udělat ještě další věc a to je ta, že můžete si říct, ty vole, já to musím nějak dát, aby to nevypadalo jako, že to bylo omylem, že se zapálila, tak to dáme rachytle, jakože víte co. Prostě rachytle všechno zachrání, takže pokud nebude vůbec nic divného. Tak, pak tady máme leprachouna, který je opravdu těžký leprachoun, protože můžete vidět kolem něho, je to bezdomovec. Svůj kotlík se zlatem bohužel daroval na charitu, debil jeden. A stejně tak 90% celého podílu z firmy Microsoft. Takže v tuto chvíli je na mizině, může si takhle jít chlastat někam pod most. Díky. Takže vlastně smrdí takovým stylem, že rozkládá věci, to si může názorně ukázat. Jo, tak prostě, když se ho něco dotkne, jenom maličko, tak se rozloží. Takže to je rada pro vás, pokud víte bezdomovce, hoďte mu tu minci z velký vzdálenosti. Jo, protože on prostě dokáže rozložit všechno. A když ho zapálíte, tak vám nedá žádný zlato. Ne, protože nemá zlato. Prostě ne. Prostě umře. Umře jako normální smrtelník. Je to jedno, že to je leprachoun, ale rozloží se na prach, což je dobrá věc. Tak, pak tady máme na 3D tiskárně vytištěnou jadernou bombu, která je docela fajn, protože můžete říct, bomb has been planted. Terrorists win. Což je fajn, protože tady takhle, když jich dáte třeba 50, což jsem zkoušel. Moc se jich tady teda nevleze, buďme upřímní. A zkoušel jsem jich tam fakt dát hodně. Tak to udělá docela slušnej bordel. To nebudu říkat, že ne. A
Jo, asi tak, co bych tomu řekl. Tak, jo, rychle začnu dávat věci, tak. Kočička, ta je taky pěkná, protože já normálně, když začnu hořet, tak se taky poseru. To prostě se stává každému, že jo, každý svýho hovna strujce. Ale je to hovno, hoří, prostě. To hoří, je to hovno, no, co bych tomu nějak mohl říct, prostě známá pranostika. Tak, když to hoří, je to hovno. A ty zase píše nějaký své psaníčka. Kurva, ty nemáš, to musí utrácet takový peníze za to, za sousedí do prdele. I'm your neighbor. Ne, bože můj, on je můj soused. Myslím, že si vyvrtá, teďka tam něco vrtala. Musím si vyvrtá nový koupelní díru a veme špehovat. Svíňa jedna. Zhoř. Ona je dobrý, ona musela si utrácet slušný prachy za dopis, protože ona je asi úplně blbá, jako neví, že funguje Facebook nebo co, ty vole. Kde to žijem. Každopádně teďka to přijde. Teďka budeme dělat ty kombička, takže jdem to tady na kombit. Těžce to budeme kombit, jako. Věřte mi, bude to brutál. Bude to brutál, prostě nedělejte to, pokud si dáváte zkušenosti. Takže to máme jedno kompo, což jsou building bricks. A tak, pak tady sea surfers. Což bude asi... Teď vám netuším ty vole Sea Surfers a... Co by to mohlo být? Toto asi... Firebreeder a Dynamite. Dynamite bude určitě Dinosaurus a... Elf. Nevím, nejsem si tím jistý. A možná ještě zkusit dát bombu. By to bylo rychlejší. Watching you, tak watching you bude určitě foťák a televizia, markýza. No, zatím dávat nebudu, to je měsíc, jo, tak by to někoho zajímalo. Ne, nějaký chlápek s jírkem a obrovským a steampunkovým a brýlem a mě bude teďka psát. Ježiši, Kristina na ně vzal adresu. Tak jo, dobře. Spousta, jo, jasný, Weatherman. Díky Weathermane, mám tě rád, se že je lepší. Tak, to dám ještě toto. A zbylý penízky vrazíme, do. Přidává na televizi, já potřeba bych zázrak. Tak počkáme na zázrak, než tam vyběhne pavouk. Haló, zázrak na 5. hodině. Pojď. Ne, no, dobře, vole. Dynamite, Sea Settlers, Building Bricks. Výborně, děkuju. Mám vás rád. Jste nejlepší. Co to kurva je? Ty vole. To ne. Foriste. Utíkej. Time Bomb. Tak Time Bomb bude asi jasný, co to bude. Terrible Thief, jasně to bude, Terrible Thief, to bude tenhle, až se to teda jakože uráčí dojít, teda ty ostatní. Asi měsíc dělá tohle, že začne k sobě přitahovat věci, prostě gravitace confirmed a vy prostě musí takhle s ním točit, protože jinak to nemá smysl. A začal právě hořet měsíc, což je docela blbý. Už to nemá smysl, on se prostě rozpadne, že jo, takže zádí civilizace. Jo, je to smutný. Tak, co jsem tu dále chtěl? Tady byl tý, co, tady toto, tak. No a se rozpadne, co se stává, každý měsíc se prostě jenom rozpadne. Občas, jo, to tak bývá. Double fun, to bude určitě toto. A ještě potom toto asi. Fan, jo, to by ono asi, řekl bych, to by dávalo smysl. Máš to zdiš, no prčic. Na to by se čekal, vole, proč jsem přišel? Highslater. Tak, už se rozpadí pro boha, tak dlouho ten měsíc bude ještě hořet. No, já si myslím, trvá ty vole, když zhoří blbý měsíc. Takže, máme tady toto. Máme tady televíziu, bobu. Obrovského nějakého zbrda králíčího a teď ještě tam potřebuji dát to tady od týst, takže to bude
To bude ještě to a to to. To co tam ještě bylo? Magnetic Heart. Jasně, Magnetic Heart. To bude toto. Ale v tom případě nedává smysl, proč tam je Double Fun. Double Fun. Tak asi to bude ono, no, dobře. Nebudem se tím zabývat. Tohle tam zatím dávat nebudu, protože jsem to tam dal naposled, tak to dopadlo blbě. Čím to přitahuje k sobě věci? A nepřitahuje, jsem si jenom myslel. Tak. A tak. Což? Terrible Tea, to máme dobře. Magnetic Heart. Time Bomb. Double Fun. Watching You combo. Yay, takový combo. Já jsem něco viděl, co teďka udělá, protože tady tohle všechno se bude muset nějak dát ke mně. Tak, a teďka Fire Breather. Rozdělávač ohně. Pokud se to dobře přeložilo, což je ten samozřejmě, že ne. Tak, už mám 24, jsem si měl trošku začít využívat. Dobrý. Tak, 259. Fire Breather. Co dělá Fire Breather? To bude... Cože? Lol, co je růžová a kočka, to bych řekl, že by mohlo být k sobě. Tak, teďka Fire Breather, co kurva by se dal dát Fire Breather? A Tiki Torch a tohle? Možná, co se myslí? Já jsem to, totiž už jsem to jako jednou dával, ale ne přímo tyhle dvě mě fakt dávaly zabrat. Hlavně Fire Breather, žádné od pádu, co to může být. Takže, ještě zkusím na toto, což to je blbost. Fire Breather. Dobře, takže šup. Jsme tady na tu kočku, ještě ne, to tam dáme. Možná to něco udělá, no, nějaký kombo, ale nevím. Zatím mám všechny komba hotový, všech zatím 14, který tady potřebuju. Ale ještě mi zbývá jich pár, no, takže uvidíme. Fire Breather, kurva, co je počkej, Peranosaurus, možná by ještě mohl být. Musíme tohodle. Počkej, tohle by mohlo být, no, protože to je rosto. A že ho taky mě rozmejchává, což je super věc. Takže ještě bude rozmejchávat, chlapče. A určitě to chtělo oheň, ale jak dělat kurva oheň, co to dělá oheň, to dělá tady ta torčka. No to je moc těžký na mě uvažování logický, Snake tam dáme. A tebe? Tebe je takový grupáč, tak, teďka by to mělo začít hořet. Yes, Fire Breather. Znamená, že lolky ty to asi nebude, ale. Dobře, to je fajn věc vidět. Takže bude to kočka. Kočka, co dělá kočka? Lol, a potřebuji něco, co dělá lol. A nevím, co je lol, kurva. Že, jako vím, co je lol, a nevím, že by tady nebyl nějaký League of Legends, jako to si ho zezdá. Zkusím dát vlá, toto. To já fakt nevím, ale tuším, počkej, možná toto, protože to mají rádi děti, že jo? To zjelo divně. Tak kdyby řekl, děti mají rádi sladkosti, tak to tam dáme. A mohl by se tam být pedofil combo třeba, to by mohlo být fajn. Musíme být ta stříkačka. Už není. Sed, ničitel všeho, tak. A kočku děkuju, takže to si rychle urychlíme. Je to všechno šupra semka. Haha, doufám, že to bude ono. Kočku, ještě toto zkusíme a právě zkusíme na ten bus. Ne, tohle nebylo ono, to nebude ono. Lolkiny, kurva, co může být lolkiny? Ty vole, kočka tam bude určitě, to je to asi jasný. Lolkiny. Podejte mi akorát napovědu třeba. Co se všechny zvířátka dát k sobě dohromady? Zkusil bych tam šoupnout piráta. To je takový anální pirát, jak by to možná mohlo být dobrý. Spider egg.
Uvidíme. Uvidíme, co to provede. Čili teďka to nějak dal rád, aby to bylo na té straně, protože bych se docela rád teďka, jak si dostal těma zvířátka, máš semka. Kurva, bych to nerád bys chytl teďka. Teďka v tuhle chvíli zrovna nepotřebuji bys chytl. Ahoj, tak. Tak chytí se. Máme na vás medvěda, hoši. Tak to je už jinačí Gruppen Sex. A tak, co nám potřebuji? Budu bicykl, určitě potřebuju. To asi jasný. A ty vole, já nevím, co to ještě mohlo být. Jsou se tam tohle elfa. To je elf, aha. OK, to jsem blízko. Co ještě toto zkusíme. Toto zkusíme, já už to nemám. Teda mám, ale nemám na to místo v tom, no. Hele, neznám, vole. Jsi ten hajzel, co tady furt běhá. Já ho vždycky upálím a on se zase vrátí, prostě reinkarnace Ježíše. Tak, co nám by tam mohlo být? Ještě tebe zkusím. Co dá? Já už fakt nemám pár, co tam ještě mohlo být. Ty vole, dobře. Tak, teďka tady šoupnu tyhle věci. No já fakt nemám tušení, co by mohlo být lolky, jako to fakt jako mě nepřijde jako nějak. Ať you love. Má best friends bylo. Pilulky, no to je hezký, že má pilulky, ale tady co pilulky, kurva, já potřebuji něco, co má lol. Či co ještě? Lolkiny, co by se říkal, mohlo být lolkiny? Chceš to říkat rychle ty popisky? Abych věděl. Celebration postelem, že jo, to je hezký, ale. Lol, kiddy, kurva, co to může být? To vůbec nemám tušení, tyjo. Oil float, co to ne? Jo, sra. Lol, kiddy, zkusit toto tam šoupnout. Bobu dát, zkusit k těmu dát a... Tohle. Zkusit tohle, co ještě zkoušel. Tohle jsem ještě zkoušel, všechno tam dáme. Tak, hoří to hezky, to je asi jasný všem. To už bylo asi jasný od začátku, že to bude všechno hořet hezky. Tak, všechno tady vyskládáme, protože mě fakt zajímá, kurva, co to je dohromady, protože netuším. Si musím zkoušet kombinace, no, je tam jasný, že tam bude ta kočka, jako, to je asi všem jasný, jako, takže... Co se týče toho, bych řekl, že to asi bude úplně jednoduchý, ale musím se odsadit. Aha, OK. Dáme ještě toto. Můžu pomalečku skupovat tady tyhle věci. Jako něco tam určitě jít musí, takže ono to je asi že na to narazíme. Jako všechno to je teďka jednodušší než to na začátku. Teda na začátku uprostřed hry, kde to prostě bude fakt jako kurevský těžký už. Tak, kočko, vole, ty půjdeš. A věř mi, že já to nedám, tak jednoduše. Ty zhoříš v plamenech pekelných. Tak. Si počkáme asi ještě na prachu na toho shopu zatím semka, co to je rozkládá a chce. Já bych ho radši na trošku dál ty kočky, ale dobrý. V pohodě. A tak. Idol, baterky. Počkej, tady vezmu dolů. Takže tak, dobrý. Ukaz se skočil. Baterky tady. Building bricks. Antiquity torch. Piráty. Ult ein. Ein protréte. A já byte, javol. Chyba je němčina. Tak. Super, takže počkej, teďka tam potřebuji teda ještě vyskládat další.
bylo chlup. To bylo chlup. Když to ještě chvilku podržel, neviděl, co se děje, tak by to bylo blbý asi. Ale dobrý. Kdyby dokázal udělat celý oba z toho prvního balíčku, ty veš, ti přemýšli. O balíčku, z toho prvního katalogu. Tak, teďka tam šupneme toto. Dáme třeba kočky. Tebe. Tebe. Tak, děkuju. Že zbývá jenom televize a banka, takže bych neřekl, že jedno tady z tohle to budeš. Počkej, Kitty. Nebyla Hello Kitty v tom. Bylo, že? V televizi. A teď divný, co by při tom nějak nevycházelo. No, zkusíme to. Tak, tak. Bych rád ten vedu. Haló, toto chci, dole. Aha, tak já to musím asi zapálit, nebo já nevím. Yes, lolkiny, vole, fotky. Really? Nigga? Jako really, jo? Tak jsme si vyhráli na výherním automatu, ty vole, teďka. Tak se to dáme takhle. Ona padáme si je tak, jako aby to vypadalo, jako že spadli takhle na to a hoří, víte co? To je nejlepší, co prostě nemůžete dělat, upalovat děti. Kapa. Není to nejlepší věc, ale je tady víc trošku. Super. Já mě zajímalo, ve která hračka vydává tak realistický zvuky. No asi s tím ti vývojáři té hračky dali hodně záležet. To je asi jasný. Tak, každopádně. Dneska máme hotový celý tenhle katalog. Já ještě objednám některé ty věci, abych měl všechno zlatý. Klobouček s pérkem co větší. A bych chtěl, ale to asi nebude škoda. No a máme tady nový katalog. Kuchyňský potřeby. Jej, na to si koukneme až v příštím díle. Takže jo. Že tady upálíme pár bývalů. Čů. Tak. Jako tu operní mrtku a určitě toto jsem kešel prém. Medvěda. Teď si dá bahení lázeň. Ač to nebylo bahno, byla to ropa, která hoří. Jak asi jinak. Uááá, to je 450. krávo. To je stíhlavé jeden měsíc. A mě zajímá, co by se stalo, bych tam dal dva měsíce. Já vím, zní to divně, ale... Zajímá mě fakt, co by to dělalo. Co to mohlo nedělat, ty vole. Se tím koukneme tady na tyhle, tak. Já je tu rybu znám, dneska. No. Takže jo, vážení, já se s vámi pomočku rozloučím, protože myslím, že pro dnešek už by to stačilo. Jo, tak. Tohle se však nechává na příští díl, jo, tady ty věci. Tak jako nás to zajímalo. Takže jo, pro dnešní díl to asi je všechno, minutu a 36 sekund, asi čekat nebudu, a to moc vás myslel, že si přišel zprávu. Oh shit. Jasný, děkuju, Tomorrow Entertainment, děkuju, herní kupon, hezky, okay. Super, takže jo vážení diváci, tohle se na tohle video líbilo, pokud jo, tak samozřejmě zadejte like, zadejte odběr, já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže jo, dejte na to nějaký hezký komentář, co se vám třeba líbilo, nějaká dobrá hláška, co jsem zase vyslovil v tomhle díle. A jo, my se uvidíme zase u příštího videa, buď z tohohle nebo z něčeho jiného. Takže jo, do té doby zatím. Čau, čau. Hoří louka, hoří les, hoří město, hoří ves, hoří kočka, hoří pes, hoří včera, hoří dnes, hoří louka, hoří les.